Tak, dobrý večer všem, vážení přátelé. Vítám vás u dnešního webináře. Tak se nám to konečně podařilo. Myslím si, že prostě chybička se vloudí. Nevím, jestli můžu říct, že za to může koronavir, ale rozhodně v Rusku mají teďka 14 dní placené volno v důsledku pandemie. Takže většina nebo drtivá většina Rusů pracuje z domu, pokud musí pracovat. To znamená, že nám nahodili Mirapolis hodinu později, to znamená podle zimního času. A tímhle bychom si vlastně mohli připomenout zimní čas, vrátit se o hodinu zpět. Takže já vás ještě jednou všichni vítám. Zahřívací kolečko vždycky dělám proto, protože než se všichni přihlásí. Takže v tom zahřívacím kolečku se představím. Já jsem Milan Trčka, jsem regionální kurátor Skyward Company, Community, pardon, pro Českou republiku. Dnešním webinářem vás povedu. Budeme mluvit samozřejmě o těch situacích, které nastávají teďka během pandemie. Mimochodem, všimli jste si toho, jak je venku krásně. A ještě celý týden bude krásně až do Velikonoc. A pamatujeme si krásné dny i v minulém týdnu. Kromě toho, že je krásně, tak je nádherný ticho všude. Úžasný ticho, jako když se zastaví čas. Možná v tom je určitá symbolika. My jsme celý můj život a ty poslední roky, desetiletí jsme stále více a více spěchali. Ten vývoj šel velmi prudce kupředu. Já nevím, když se podívám tady na mobil, tak já si pamatuju nejenom to, že žádné mobily nebyly, ale pamatuju si takový ty velký, se to dávalo přes ramena, takový velký kabely s anténama. To byly první mobily, velmi drahé. No a potom to šlo dál, až nakonec tady máme za velmi rychlý čas, velmi rychlé období. Tady máme prostě přijímač nebo přístroj, který se rovná počítači, kde si můžeme nastavit všechno, e-maily, připojit se na internet a tak dále. Takže ten běh je čím dál rychlejší, běh s dobou. Dneska se počítá čas na vteřiny, nebo počítal do té doby, než přišla pandemie. No a teď se to krásně zastavilo. Takže nejenom ozdravení planety, ale i, anebo třeba můžeme říct, morální úpadek planety. Samozřejmě ekonomická situace na planetě a finanční situace na planetě, to všechno má vliv na to, aby prostě někdo zasáhl, aby vesmír zasáhl, aby se nám tady prostě rozjasnilo. Vidíte to na tom logu, vidíte tam tu záři v dálce, vychází slunce. Tak možná, že to všechno má nějaký smysl. Pojďme tedy dál. Vidím, že se spoustu dalších přihlásilo, takže už nebudeme čekat a pojďme na to. Já jsem jmenuji Milan Trčka, to už jsem říkal, řeknu ještě jednou. Jsem ve společnosti Skyward Community. Víte, že se to jmenovala předtím jinak, ale nebudu to tady citovat, protože aby se nám to nepletlo, tak se budeme učit teďka jenom nový název. Od září 2018 jsem regionální kurátor pro Českou republiku a tady musím říct, že mám chybu. Od února 2019 jsem top expert. Takže tolik moje krátká a malá historie v bodech. Předtím jsem pracoval jako developer, respektive měl jsem developerské aktivity a měl jsem ještě jednu firmu, kterou mi vedla manželka. Velmi úspěšně. Mimochodem manželku
Manželka dneska vysílala ráno v 10 hodin. Myslím si, že velmi úspěšně pro nováčky. To se bude pravidelně opakovat. Takže dneska máme vysílání v neděli, ráno i večer, František Solár v pondělí, Trčkovi ráno i večer, v úterý František Solár ráno i večer, ve středu večer Ruda Weigl, ve čtvrtek ráno i večer František Solár. No, pak tam máme pátek a sobota jakoby volno a v neděli to pokračuje dál. Takže myslete na to, protože jsou to aktivity, na které se musíme připravovat, které něco stojí nás všechny. A pokud máte nováčky, tak jsem s nimi vždycky dopoledne a potom večer si to můžou zopakovat a můžou získat další a další informace. No, takže vidím, že se další přihlašují, takže ještě jednou všechny vítám. Všem přeju dobrý večer a příjemné chvíle strávené u obrazovek a u informací Skyway. Vy jste si možná všimli, nebo určitě jste si všimli někteří, že už pravidelně Igor Lučevič vysílá svoje týdenní zprávy v československině, tak já bych chtěl jenom připomenout, abyste si je pouštěli, protože už to není s titulkama, nebo mnohdy tam ani ty titulky nebyly předtím, ale máme to v našem rodném jazyce. Myslím si, že Igor za ty tři vysílání, on už jich bylo víc, ale teď byly tři za sebou, se velmi posunul. Jeho hlas je velmi příjemný a samozřejmě velmi srozumitelný, protože umí česky a slovensky velmi dobře. Takže moc gratuluju Luborovi a teda Igorovi a moc se těším na další vysílání a moc se těším na to, že už to bude teďka pravidlo. Takže máme týdenní zprávy v československém jazyce. Děkuju Igorovi. Nebylo to jednoduché, možná znáte tu genezi. Prostě jsme ho nějakým způsobem podpořili, protože někteří protestovali proti jeho nedokonalé češtině, ale myslím si, že drtivá většina nás investorů si přeje, aby vysílal a taky to tak dopadlo. Takže ještě jednou moc děkuju Igorovi. Něco ze zpráv. Máme prodlouženou akci 1:70, to znamená, že dolar je vázán k rublu, 1 dolar je 70 rublů, což nám zaručuje prostě nebo pokrývá výkyvy dolaru sem a tam a zaručuje nám to, řekněme levné investování. Takže ještě jedno, fixace na dolar, 1:70. Pojďme se podívat dál, co tady mám, a ono mi to nějak přestalo. Aha, už to jde. No, takže máme v důsledku rebrandingu, máme tady nové vizitky. Já se budu snažit, už jsem to poslal svému prostě tomu, co se mi stará o tyhle věci, grafikovi. Uvidím, jak na to rychle zareaguje. Takže budeme mít nové vizitky, kdo by se chtěl objednat, tak už můžeme, nebo respektive uvidíme ještě jednou, jak na to zareaguje můj grafik, jak mu to bude dlouho trvat, až to zpracuje, ale objednávky poslat můžete, aby jsme to nějak řadili do fronty. Myslím si, že se vydařily, jsou pěkné, je tam logo Skyway nebo strunného transportu a samozřejmě Skyward Community. Logo Skyward Community zezaduje video a samozřejmě všechny údaje, které to má mít. Takže vizitka z mého pohledu velmi vydařená. No, tady mám takovou zajímavost. Pouštěl jsem si Tomáše Sedláčka, takový rozhovor s ním, jeho názor na krizi. Myslím si, že to je, řekněme,
Tomáš Sedláček je ekonom, kterého si vždycky rád poslechnu a který má velmi vyvážené názory. Jeho vstup nebo to video se jmenuje já to tady nemám, ale počkejte, já se musím někam podívat, teď mě to úplně vypadlo. To je asi nějaký sklidněný teďka během toho té pandemie. Ale podíváme se tady. No. On se jmenuje tak zajímavě. Jde o kejhák, padneme hluboko, ale přežijeme to. Jako planeta máme kliku. Takže to je jeho název jeho videa. Když tak si opuste, já něco z toho tady budu citovat. On začal mluvit o tom, že takovéhle externí šoky, které jsou mimo ekonomiku, na rozdíl třeba od hypoteční krize 2008-2009, tak to, co přijde vně ekonomiky, to, co se zrodí vně ekonomiky, tak většinou ta ekonomika nějakým způsobem přežije, jako třeba války nebo povodně a podobně. Takže z tohohle pohledu máme, řekněme, štěstí. Prostě ta ekonomika se tak chová. Další věc je, že dneska jsme se v podstatě posunuli do toho virtuálního prostředí nebo digitálního prostředí. Hlavně co se týče internetu, víme, že vy jste si zatím tady přečetli, že služby v našem HDP dělají skoro 60%. To znamená, že spoustu služeb se dá dělat přes internet, já nevím, třeba bankovnictví, internetový bankovnictví nebo a další věci, nebo řekněme noviny nebo různá vysílání televizní a podobně a různé další věci. Já taky budu mluvit o tom, že i naše činnost, pokud chceme šířit myšlenky pana Anatolia Junického, tak se dá dělat online díky internetu a díky těm spojením, které přes něj fungují, to znamená WhatsApp, Messenger a podobně. Takže z tohohle pohledu větší část nebo část služeb může běžet dál. Samozřejmě, že i některý průmysl může běžet dál. Může běžet dál obchod. Já jsem si všiml, že chodil jsem se svojí dcerou po ulici a ona říkala, jezdí tady jenom samý pepelka. Tak jsme si uvědomili společně, že takhle to může vypadat i dál. Že ty lidi, kteří neuměli nakupovat přes internet, tak se to teďka naučí. A ono jim to zůstane. A tak ty PPLky budou jezdit čím dál víc a víc a možná to bude tak, že lidi budou zůstávat doma. Tím, co bude pracovat z domu, tak budou pracovat z domu. Mimochodem mám známého učitele hudby, který učí teďka čerstvě nově, učí i žáky na konzervatoři, online. Teďka si teprve pořizuje kameru, dělal to napřed přes telefon, pořizuje si kameru a stativ, dokonce tam má jednoho žáka ze Slovenska. Takže vidíte, že i ten žák ze Slovenska třeba nemusí dojíždět a bydlet prostě v Praze, kvůli tomu, aby současnil konzervatorního studia, ale může to dělat z domu. Takže spousta věcí se změní. Změní se nebo změnilo se i naše konání, ale o tom budu mluvit potom dál. A ještě k tomu panu Sedláčkovi, on mluvil o tom, že i další věci nám jdou na ruku. Například, když jeden měsíc vypadne všechno, prostě celý průmysl, všechny služby, prostě všechno se zastaví, tak to pro nás znamená jenom 8% ztrátu. Jenom v úzovkách 8% ztrátu. Když se dostane 2 měsíce za sebou, tak to je 16% ztráta. No. A tady mám ještě nějaké poznámky, ale nechci se zdržovat.
Ještě možná jednu věc. Já tady jsem to do sedláčka dal, abyste našli souvislost se Skyway. Jsem tady dal proto, protože není to tak, že naši občané budou mít nějaké omezené příjmy. Myslím samozřejmě jednotlivci, někteří ano, ale myslím globálně. Že ta ekonomika prostě běží a může běžet. Například v důsledku automatizace už pan profesor Staněk, jestli jste absolvovali někteří jeho přednášky nebo třeba videa, tak mluví o tom, mimochodem pan profesor Petr Staněk je jeden ze čtyř lidí na planetě, kteří prostě umí dělat prognostiku, umí se vžít do budoucnosti a umí prostě z těch současných situace prostě tu budoucnost popsat. A on mluví třeba o tom, že teďka chci mluvit o automatizaci, že třeba taková jedna hala v automobilce zaměstnává dnes 1200 lidí a dneska už při současné mechanizaci, která se dá už víceméně spustit, tak jich tam zůstane 25 na té hale. A já jsem tohleto nedávno vykládal jednomu investorovi, v tu dobu ještě nebyl investor, ale postupně si zainvestoval a investuje dál, tak on mi říkal, to ale není budoucnost. Já mám spřátelenou firmu v Rakousku a když jsem tam byl naposled, tak mě zavedli do provozu a když jsme otevřeli dveře, tak já jsem viděl před sebou tmu. Ta celá hala byla pokrytá tmou, jenom tam svítily kontrolky. Takže plně automatizovaná hala. On říkal, my jsem v pátek nasypeme materiál a v pondělí máme výrobky zakrabičkovaný, připravený k distribuci. Takže to jsou věci, které nás čekají, nebo už se prostě rodí na svět, nebo už jsou na světě a ušetří to spoustu pracovních sil a potom opravdu můžeme zůstat doma. Pan Sedláček mluvil i o tom, že už dneska bychom si mohli dovolit 4denní pracovní týden. Tady vidíte, že služby, jak jsem o nich mluvil, služby teda, to je těch necelých 60%, ale to další průmysl zaujímá jenom 37,7% a zemědělství jenom 2,4%. Takže pokud bychom chtěli mluvit třeba o hladu, jako pan Sedláček srovnával krizi s krizí z 30. letech, tenkrát hlad opravdu byl, ale dneska prostě na to zemědělství nám stačí 2,4% aktivit. Takže nepřipadá v úvahu, že bychom prostě měli hlad. To. Takže jsou tady takovéhle pohledy na pandemii. No, takže online podnikání, to se všechno blíží, nebo se to naučíme už teďka a po téhle pandemii, až skončí to, co se teďka děje, to znamená ten zastavený svět, tak možná už nebude nic vypadat stejně jako před pandemií. No, pojďme se podívat dál, takže to byl pan Sedláček a teďka něco řeknu o tom, co říká pan Junický. Byl bych moc rád, kdybyste si přečetli tuhle větu. Koronavirus nezastaví string technologií. Nezastaví. Plánované práce probíhají podle harmonogramu a dokončuje se první linka Skyway. Je to 400 metrů převislá trasa, dvě stanice kombinované s kotevními pilíři, kde budou dispečinky a laboratoře. No, pokračuje se výstavbou dalších tratí. Ta další trať má nosníkovou konstrukci. Měla by být hotová, minimálně její část by měla být hotová k začátku Expa 2020. Tady musím říct, že když byl točený video s panem Minickým, tak ještě nebylo jasné, že jestli se to Expo posune o rok nebo neposune. Rozhodující představitelé se to měli sejít na to, o tom i pan Minický mluvil.
Takže nakonec, jak víme, se rozhodlo tak, že se expo posune. No a my máme spoustu dalšího času na to, aby jsme dokončili první a i druhou trasu a všechny, nakonec všechny čtyři. No. Čtvrtá linka bude převislá traťová struktura, ale s velkými rozpětími pilířů. Pilíře budou několik set metrů. A mimochodem, u té nosníkové trati je rozpětí 48 metrů. A na té teď se vrátím, na obou těchto tratích budou jezdit těžká vozidla. Pardon, u té trati, kde pilíře mají rozpětí 48 metrů, budou jezdit těžká vozidla, těžší jak 5 tun. Takže to je šarže. Víme, že ty nároky, tak jak se teďka realizujeme na trhu, hlavně ve Spojených arabských emirátech, a jak přijímáme další objednávky, tak víme, že nároky na cestování na našich tratích se zvyšují. Máme objednávky, kde se mají přepravovat desítky tisíc cestujících za hodinu, takže je potřeba ty tratě vystužit, je potřeba tu tonáž zvětšit a nebude výjimka, že budou jezdit velké unibusy a unibusy spřežené do menších vlakových souprav. Takže to je, o těch 50 tunách už jsem mluvil. Já se koukám tady na poznámky, které jsem chtěl vám sdělit z toho, co ze slov pana Jineckého vypíchnout. Kromě jiného taky pan Jinecký mluvil, že běží hospodářská krize. A víte, co ta hospodářská krize znamená? To znamená, že máme, řekněme, já už jsem o tom jednou na webináři mluvil, ale jenom na webináři. V podstatě my máme, naše technologie je prostě strategický biznis a strategický biznis z toho pohledu, že prostě dopravovat se musí. Musí se dopravovat i v krizích, i ve válkách. Víte, že nechci se stále opakovat, víte, že Hitler nebo za druhé světové války se stavili první dálnice v Německu. Takže prostě je potřeba, znáte ty vojenské pontonové mosty a tak dále. Prostě ta doprava se nezastaví nikdy, ani když bude krize. A naopak, naše doprava, já pak budu číst nějaké výhody, budu to číst z materiálu OSN, ale řeknu to už tady, to, že naše doprava je extrémně levná, je levnější až 10krát nebo i víckrát levnější například než vysokorychlostní železnice. Takže z tohohle pohledu prostě nám krize nevadí, naopak ta krize urychlí naši implementaci implementaci naší technologie na celé planetě. No, pan Lidský dále mluvil o tom, že Expo nás bude stát jenom na, řekněme, vstupném nebo sponzorském daru, jak on to tady přesně uvádí, 5 milionů dolarů. 5 milionů dolarů, to je sponzorský dar Expo, je to v podstatě vstupné. A další nároky je třeba počítat na provoz. To znamená, že musíme naši expozici postavit a půl roku ji obsluhovat a to bude stát také několik milionů dolarů. Víte, že zvažoval několik druhů naší účasti a jeden z těch druhů bylo, že naše expozice bude v Šarže a kde teda je plánovaná kivadlová doprava z Expa do Šarže a zpátky, takže my jsme mohli vystavovat přímo v našem inovačním centru, kde bychom to měli v podstatě zadarmo. Nicméně to rozhodování je teďka posunutého rok, takže uvidíme, jak to bude dál.
Mimochodem, já jsem trošku mě to jakoby zaskočilo, protože jsme tam chystali vládní delegaci z České republiky za účastí poslanců a ministra dopravy a i generální ředitel SŽDS pana Svobody. Takže to se taky odkládá o rok, takže budeme na to mít na to všechno víc času. No, pan Minický taky mluvil o Bincar, společnosti Bincar, anglická společnost, která díky novinářům dala do éteru nesprávné obrázky s tím, že se uchází o nějakou výrobu nebo implementaci své dopravní technologie ve Spojených arabských emirátech, ale jak víme, jak už se vysvětlilo i předtím, než to tady pan Minsky osvětlil, tak oni jsou ve svém vývoji úplně na začátku a jsou to v podstatě lanovky, jezdí do 50 km hodině a nedá se to s naší technologií samozřejmě srovnat. Víte, že lanovky jsou prostě lanovky. Tam stačí boční vítr a už ta lanovka stojí a tak dále, a tak dále. O té rychlosti jsem mluvil. Takže Bincar není konkurence, není naše konkurence a tím, jak si udělal studek, tady pan Junický doslova o tom mluvil, tak nám v podstatě udělala reklamu naší technologii, protože použila do své inzerce naše vozidla. No. Pan Minský přímo říká, že všichni zájemci vědí, čí je tato technologie a čí jsou tato vozidla. Takže znova říkám, že to byla reklama na naše vozidla. Já si myslím, že ten rozruch kolem toho tady proběhl, že se vás to mnohých z vás dotklo. A prostě se jsme nevěděli, čekali jsme na vyjádření pana Janického. No, co se týče ochrany, tak my se nechráníme články v novinách, ale chráníme se patenty. Takže to si myslím, že je jasný, že ten patent prostě má právní váhu na rozdíl od novinových článků. No, dívám se dál, co tady mám ještě za poznámky. Dívám se taky na čas, aby jsme to všechno stihli. No. Měl tady otázku, jakým způsobem by ošetřil virovou nákazu, přímo koronavirovou nákazu u vysokorychlostní dopravy Skyway. On tady mluví o tom, že pro nemocné je možné vyřídit ještě na stanici vyšetření a posílat je do karantény. Takže on tady mluví o tom, že už dlouho předvídal pandemii. Mluví taky o tom, že tohleto je zatím, jsem to chtěl říct ruský, dětský sad, ale prostě školka, že to je začátek, že těch pandemií bude víc. Vzhledem k tomu, že jsme si naše planeta ztratila imunitu, hlavně co se týče orné půdy, ale samozřejmě i odlesňování. Víte, že máme minus 80% lesů a to všechno samozřejmě má vliv na to, že se naše země nemůže bránit. Vytvořili jsme průmysl, který začal zabíjet biosféru, teďka cituju doslova pana Junického, a především půdu a imunitní systém planety. Imunitní systém planety a biosféry je půda a půdní mikroorganismy. Tady to jsou ještě další myšlenky jednoho z expertů, kterého zaměstnává pan Junický. On dělá 10 let pokusy, nebo ne pokusy, ale sleduje půdu, sleduje úbytek mikroorganismů v půdě
a za 10 let je to desetinásobek, nebo 10krát se zmenšil počet mikroorganismů v půdě, ale on tam mluvil o ne ornici, ale o nedotčené půdě, v uvozovkách nedotčené půdě. Takže v té ornici je to nesrovnatelně horší. A pokud takhle budeme pokračovat dál, tak víte, co, kam to dojde. Jenom tady ještě chci přesně citovat. Imunitní systém planety a biosféry je půda a půdní mikroorganismy, o tom jsem už mluvil, které ničí dokonce i orba, a pak jde chemie, pak jde minerální hnojiva, pak rostliny z půdy vytáhnou celou periodickou tabulku Mendelejeva, to znamená spoustu prvků, a do půdy se hnojením podaří zapravit pouze 4 chemické prvky jako hnojivo. Takže tím chemickým hnojením. Takže proto je ten imunitní systém planety oslabený a imunitní systém člověka je na tom velmi podobně a dříve nebo později vzniknou další pandemie. Může jednoduše nastat mutace mikroorganismů v důsledku tohoto útlaku přírody a přirozeně přijde odvetná reakce přírody na lidské činy. Tento koronavirus je jen přípravka na další pandemie. Mluvil o tom víc lidí, i poslanci o tom mluví, ale já už tady nebudu citovat další negativní informace. V každém případě jsme na to připraveni, víme, jak s tím zacházet. Při příští pandemii už nebudou stačit roušky, ale bude potřeba respirátory. Takže se začínají vyrábět někde v Liberci zatím, ale je toho málo, zatím velmi málo. Takže pan Junický má, já tady zase budu přímo jeho citovat, mluvím o tom už mnoho let, a proto se vážně věnuji půdě a vím, jak napravit imunitní systém planety, jak obnovit úrodnost půdy, jak zrekonstruovat reliktní půdy, které byly před mnoha miliony let, kdy nebyl žádný průmysl. Víte, že k tomu potřebuje uhlí. Uhlí je bývalý strom. Tady doslova píše, strom si vzal vše pro život z půdy. A teďka je potřeba, aby to vrátil do půdy. Jde přibližně o 70 až 80 chemických prvků, které jsou v uhlí, nebo respektive v tom bývalém stromu. No. Takže tolik. Tolik, co se týče pana Anatole Junického, ještě taková zajímavá myšlenka. Že pan Junický má nejenom vynálezecké dovednosti a schopnosti a talent, ale má i obchodní schopnosti. A díky těm obchodním schopnostem jsme dneska v Emirátech, probíhá implementace do dopravního trhu, respektive vstup na dopravní trh. A víme, že on tady připomíná, že nezatrojuji, že mi bylo všechno odebráno 7krát. A 7krát jsem znovu vše musel postavit znova od nuly. V podstatě z popela. Takže to všechno má za sebou. 7krát znovu začínal. My si pamatujeme Litvu, pamatujeme si i Ozera, nebo můžeme mluvit o těch dvou případech, ale i dalších 5. Takže Anatolij Eduardovič Junický, já, když jsem se představoval, tak jsem vlastně neřekl, že v tom září 2016, když jsme s manželkou do tohohle projektu vstoupili, tak já jsem to první, co bylo, tak jsem si prostě našel informace o panu Anatolii Junickém. Našel jsem si všechno, co je dostupné a já jsem si prostě řekl, za tímhle chlapem prostě já jdu. Já prostě tomu chlapovi věřím a
a to, co on zažil a překonal, to prostě já mu chci pomoct, já chci pracovat pro tuhle společnost, protože znova říkám, to, co on dokázal, není tak úplně v lidských silách a on má úžasnou podporu prostě, řekněme, z vesmíru nebo od Boha, nebo jak to máte kdo. Takže to myslím si, že je, byl jasný důvod, proč jsem do toho vstoupil a proč v tom pracuji dál. No tady vidíte, že se pokračuje ve výstavbě, pandemie nezastaví projekt String Technologie, Technologies GIS a jedeme dál. Některé zprávy mluví o tom, že všechno stojí jenom v Minsku, v Marina Gorce a v Šarži se pracuje. Takže, ale ještě i v Dubaji, protože v Dubaji máme kanceláře. No, tady bych chtěl říct, vy znáte ze stránek tenhle ten slide, zmeškal si prudký růst Bitcoinu. Vidíte tady společnost Teslu. Pardon, já tady hledám šipku. A už se mi to nějak nedaří a daří. Nedaří. No, nedaří. Teslu vidíte, je to druhá od spoda. 17,5krát zhodnotila peníze nebo prostředky, nebo respektive akcie svým akcionářům. A mám tady takové malé srovnání s Teslou, Skyway a Tesla, která podobně jako Tesla za pět let vyvinula, Tesla vyvinula za pět let elektromobil a my jsme vyvinuli za pět let celý nový dopravní systém, ale jak říká pan Junický, celý nový obor. Mimochodem, samotný elektrický vůz byl vynalezen v roce 1841, elektroauto. A do roku 1899 už to auto jezdilo rychlostí 100 km v hodině. Zatímco Skyway je 100% inovace, 100% všechno nový. Tesla si mohla zapůjčit od jiných automobilů, já nevím, stěrače, elektromotory, převodovky, nabíječky, střídače a podobně. Ale vývojáři Skyway dělali všechno od nuly. Ale ne jedno vozidlo, ale 12 vozidel za tu dobu. Takže každé to vozidlo je složitější než automobil Tesla. Když jste byl na Ecofestu loni, tak jste viděl, že pan Janický tam postavil vozidlo Tesla pro srovnání, takže jsme ho tam všichni viděli. No a vedle stály naše vozidla, nebo respektive víceméně jezdili naše vozidla, jenom myslím, že dvě tam stály, do kterých jsme si mohli vlíst a podívat se dovnitř, ostatní vozidla jezdili. A je to tak, že Elon Musk nemusel vymýšlet silnice. Pan Janický musel vymýšlet celou dopravní strukturu, to znamená strunné kolejnice, depa, všechno, co k tomu patří. Naše kapacita cestujících je nesrovnatelná oproti osobnímu automobilu Tesla. Nosnost 2 až 35 tun. No, takže těžko by se dalo porovnávat, ale za stejný čas my jsme vytvořili celý dopravní systém, celý obor, nový obor dopravy. Elon Musk vytvořil jedno auto. No a když se podíváte, jakým způsobem se zhodnocují jeho akcie, já ještě musím připomenout jednu věc, jednu zásadní věc, ještě než dořeknu tuhletu větu. Elektromobilita nebo elektromobil má ekologickou stopu 2,4 až 2,5krát horší než automobil se spalovacím motorem. To je jedna věc. Takže máme tam prostě baterie, které zatím se používají baterie, které nejsou recyklovatelné. Máme tam příjem energie, který se více jak z 50% vyrábí v tepelných elektrárnách.
A myslím si, že bych už dál nemusím pokračovat. Další, ale ještě řeknu jednu věc, další velké procento se vyrábí v atomových elektrárnách a co se děje s atomovým odpadem a tak dále, to nemusím tady popisovat. Takže možná víte, co tím chci naznačit. Jestliže my, a za chvilku popíšu, jak jsme se etablovali třeba v rámci OSN, že jsme v podstatě jediný řešení pro planetu. Pan Junický má jediné řešení pro planetu, které my podporujeme. A další, z dalších a dalších důvodů, a není to jenom jedno auto, ale je to celý dopravní systém, tak si umíte představit, jak rychle v dalších 5 letech poroste Skyway. No, už se mi podařilo chytit čipku. Takže tady máme string transport, který, vidíte ten otazník, který tady si můžeme představit prostě nekonečnou kružnici, která může nekonečně růst. Pojďme se podívat dál. Já jsem tady trošku naznačuji těmi slidy, jak já pracuju online. Já posílám krátký text, já mám ten krátký text přečtu, já to mám někde připravený. Ano, chceš být tvůrcem své budoucnosti, mám tady víc variant, chceš být tvůrcem, nebo buď tvůrcem své budoucnosti, staň se tvůrcem své budoucnosti. Kolikrát za život máš možnost, příležitost zastavit, zajistit si trvalé rostoucí rentu. Posílám 2 krátká videa, která vám přiblíží nejbližší budoucnost naší planety. Držím palce všem, kteří chtějí být u toho. A teďka posílám video, to Skyway Presentation 2020, Presentation 2020 a Transnet. Jsou to krátká videa, velmi, velmi zdařilá videa, hlavně to první, které jsem jmenoval. A můžete ho posílat buď s ruskými titulky, to znamená, pardon, s českými titulky v ruštině, a nebo v angličtině, záleží, jak komu to posíláte. No a potom na krátkém textu a dvou videích já tam přidávám, jak jste viděli, ten zmeškal si ten slide, který se jmenuje Zmeškal si prudký růst Bitcoinu, teď jsem ho popisoval. Další slide je Junický transport byl zařazen mezi experty programu OSN. To tady jsou vyjmenované v tom materiálu nebo ve sbírce materiálu OSN jsou tady vyjmenované výhody Skyway. Je jich tady celá řada. Nízké čisté náklady na výstavbu, výstava dopravního komplexu String Technologies je ve srovnání se železničními tramvajovými komplexy několikanásobně nižší. Já tady říkám úmyslně několikanásobně, protože já když jsem zmiňoval generální ředitele SŽDS, tady jsem se s ním naposled bavil, tak jsme mluvili o tom, kolik bude stát naši republiku vysokorychlostní železnice. Vysokorychlostní železnice, která se implementuje ve stávajících koridorech. Tady se nestaví nic nového. Jenom se zmírňují poloměry zatáček, aby to mohlo jezdit rychleji. A samozřejmě celý ten svršek se dává nový. A bude to stát v průměru od 0,5 až do 1,5 miliardy korun, to znamená v průměru 1 miliardu korun na kilometr. A víte, že naše technologie, výstavba naší technologie stojí od 3 milionů dolarů za kilometr. Řekněme 3 až 5. 3 až 5 milionů dolarů za kilometr. Takže vidíte, že to je více jak 10x nižší investiční náročnost než třeba u železnice. A to mluvím o železnici, která jezdí po zemi.
pokud bychom měli mluvit o estakádové železnici, tak to je několikanásobně ještě, bychom to museli vynásobit. No, nízká spotřeba energie, 5 až 7krát nižší než ve stávajících dopravních systémech, to je zprůměrované, ale kdybychom to srovnávali s osobním vozidlem na pneumatikách, tak je to až 24krát nižší spotřeba naše než u auta. No a jsou tady další a další. Minimální zábor pozemku, žádné nákladné pořízení pozemku, nejvyšší úroveň bezpečnosti, vysokorychlostní výkon až 500 km až 600 km v hodině, minimální provozní náklady, nedostatek škodlivých účinků na člověka a životní prostředí. To je velká deviza naší technologie, například ve srovnání s automobilem Tesla nebo s celou firmou Tesla. Úspora času, finančních nákladů a tak dále. Takže to všechno si můžete přečíst v materiálech OSN a já to vždycky překládám do toho krátkého mailu. Já tomu říkám zvací mail, který posílám. Já napřed pošlu mail, pak telefonuju, pak volám. Tady to přeskočím. Já, když jsem si dala dokupy výhody, tak jsem jich tady napočítal 19, ale pojďme dál. Takže další slide, který mluví o tom, že náš program, náš transport byl zařazen do programu OSN, do programu udržitelného rozvoje. A tady s oblibou mluvím o jedné větě, kde se hovoří, nebo kde se píše o perspektivách, které nabízí String Technology, které daleko přesahují hranice programu udržitelného rozvoje a souvisejících projektů, včetně dobře známého Kyotského protokolu. Když se nad tím zamyslíte, na tohle je to tak úžasná věta, která nám vlastně říká, že ten program byl ušitý na stávající technologické vybavení, které planeta tady má a může poskytnout, to znamená včetně elektromobility, ale naše programy, náš program daleko přesahuje tyto hranice. Takže to jsou prostě úžasné věci. Tady poslám ještě fotku s tím, že i naši poslanci mají zájem a naši špičkoví politici mají zájem o strunovou technologii. Jednám na mnoha místech České republiky, u Ostravy, u Pardubic a dalších místech, i v Brně z politiky. Není to, já tady musím říct prostě na rovinu, není to, v České republice to nepoběží tak rychle jako v Emirátech, vzhledem k té administrativní náročnosti a legislativní náročnosti, ale zájem je a nechci předbíhat, nevím, jestli tady můžu prozradit, ale může se naše technologie stát i součástí volebního programu. Ale to je na tom, jak budeme pracovat dál a taky na troše štěstí. A poprosím vás všechny, abyste drželi palce. Takže pojďme dál. Tady vidíte pana Segala, Stevena Segala. Vidíte to, co jsem vytáhl z jeho rozhovoru. Tady u vás vidím něco, o čem jsem vždycky snil. Víte, že to je představitel mnoha ekologických programů a i představitel programu SDG, programu udržitelného rozvoje na půdě OSN. Takže to jsou věci, které by měly přesvědčit další potenciální investory a musím říct, že se nám to velmi daří. S manželkou se jenom posíláme, telefonujeme a daří se registrovat. Tenhle ten slide tam někdy dávám, někdy nedávám. Každý tak jako úplně není naladěný na pana, na jeho excelenci, na Lejlámu, ale je to úžasná morální podpora. No, tady vidíte, v jakém to dneska je stavu. Vidíte taky, kde jsme začali, jak jsme začali před 5 lety. Vidíte tady, že jsme ve 14. etapě, že nám zbývá už jenom kousíček do konce.
Máme za sebou spoustu práce a spoustu úsilí i investorského úsilí. A chtěl bych, aby jsme nepolevili ani v téhle době. A pardon, to tady už sem nepatří. Mám tady balíček InnoTrans, který je nejpopulárnější, aspoň naší síti. Takže tady vidíte diskont 1:33, 1:38 a na všechny další tisícovky, které se investují v rámci tohoto balíčku, potom je diskont 1:47. To je z mého pohledu nejlepší investiční příležitost, nejlepší balíček. A využíváme ho většinou pro tuhle částku, to znamená $5,000 a víc samozřejmě, když to jde. Za tu částku dostane klient nebo investor 212 tisíc akcí, což představuje, tady mám ještě staré číslo, při dnešním kurzu dolaru to představuje přes 5 milionů. Co se týče předpokládaných dividend, tak víte co, když za jeden balíček dostaneme v nedaleké budoucnosti 500 000 ročně, což je třeba 50 tisíc měsíčně necelých, tak já si myslím, že to je krásná, podařená, vydařená investice. Tady mám další balíčky, business, stabilní, senior, start a tak dále, a tak dále. Vidíte ty diskonty, pořád ještě ty diskonty jsou úžasné. I kdyby jsme mluvili o startu, kde je diskont v uvozovkách jen 23, 1:23, kdo vám dá za několik málo let 23 násobek vašeho vkladu. To prostě nemá období. Tady vidíme tržní cenu Tesly, jak jim to šlo, jak jim to jde nahoru. A tady už je poslední tabulka, kouknu na čas a výborně, on nám to vyjde. Poslední tabulka, kterou posílám, je takové porovnání stávajících investičních možností, to znamená například penzijního připojištění nebo penzijního spoření, kde pokud investujeme 1 000 Kč měsíčně, tak třeba za 10 let, za 120 měsíců, naspoříme 132 tisíc. 132 tisíc máme částku k tomu, aby jsme v tom důchodu nějakým způsobem několik, třeba desítek let existovali. Musím použít ten výraz, existovali. No a pokud si zainvestujeme do toho nejmenšího balíčku v rámci String technologie, což je 600 Kč měsíčně, po dobu 10 měsíců, tak nakoupíme majetek společnosti v hodnotě 138 000 korun. To je nominální hodnota. No ale pokud bychom měli potenciál srovnávat s potenciálem Tesly, nebo s tím, co se za posledních 5 let, jak Tesla zhodnotila peníze svým vkladatelům, nebo investice svým vkladatelům. Pokud bychom mezi to dali rovnítko, to znamená za 5 let, tam máme majetek skoro za 2,5 milionu korun. 600 korun měsíčně po dobu 10 měsíců, to je těch $250, to je nejmenší investiční balíček. A za to vám můžeme nabídnout, i kdyby to bylo za 10 let, já jsem chtěl říct, pokud by to bylo srovnatelné s Teslou, tak to je za 5 let, 2,5 milionu korun. A pokud bychom si tady napočítali 3% dividendu, tak to je 6 000 korun měsíčně. A samozřejmě to má další potenciál růstu. A nebudu tady mluvit, nebo už jsem to řekl, o tom, že Tesla je taková, jaká je, že to je elektromobil se všemi nedostatky, se všemi, řekněme, s tou svojí krátkou budoucností. Ale my jsme jediné, my máme jediné řešení pro planetu. Pojďme se podívat na větší balíčky. Balíček za 1200 korun měsíčně, po dobu 10 měsíců budeme splácet 1200. A pak tam budeme mít majetek společnosti v hodnotě 312 tisíc. Ale zase musím upozornit, pokud bychom to srovnali s růstem investic v Tesle a ve společnosti Tesla, to není žádný fiktivní výhled, to je prostě jenom srovnání.
tak tam máme 5,5 milionu. No a tak přeskočím další. Můžete si to zatím obfotit, já pak dám šipku, proč by vás tam nerušila, nebo vám to pošlu zájemcům. Další balíček, třeba ten balíček Innostrans, který jsem před chvilkou popisoval, tady už mám ten kurz upravený. Vidíte, pokud investujeme 120 tisíc, to má 5 tisíc dolarů, nakoupíme majetek společnosti v hodnotě 5 milionů korun, v nominální hodnotě, ale pokud se bude vyvíjet jenom jako Tesla, tak tam máme 89 milionů za 5 let. Korun. A dividenda? Dividenda je 2,5 milionu, více jak 2,5 milionu ročně, to je 220 tisíc korun měsíčně. Je to zajímavé? Za 5 let? Bylo by to zajímavé, kdyby to bylo za 10 let? A nebo by to bylo zajímavé, kdyby to bylo třeba dvoj, troj, pětinásobek tohohle čísla. Pojďte si už tu svoji fantazii nechat na chvíli usínání třeba. Chtěl bych se s váma tímto rozloučit. Tuhle tabulku, když jsme začali používat, tak jsme udělali s manželkou, myslím, sedm registrací, včetně investic, za několik dní, teď už nevím, myslím, že ve čtvrtek jsme to začali posílat a v neděli jsme měli přes víkend to, co říkám. Takže mnohdy těm investorům se to musí dát takhle polopaticky. Já jsem v začátku takové věci nechtěl dělat, ale znova říkám, je to porovnání s firmou Tesla, která vyrábí elektromobil. Není to prostě číslo, které si někdo vycucal z prstu. No a ta tabulka velmi, velmi působí. Protože pokud investujeme 132 tisíc do penzijních fondů a máme tady, vidíte, ty nuly, máme tady potenciál růstu nula, dividendy nula, no a na začátek toho našeho důchodu mám 132 tisíc, tak na jak dlouho mi to vystačí? Na půl roku nebo na rok? Já nevím, záleží na každém z nás, ale myslím si, že přes rok prostě navíc než rok nám to prostě nestačí. Takže to je tabulka porovnání našich čtyřech nebo pěti nejmenších investičních balíčků, vzájemné porovnání a porovnání s penzijním spořením, porovnání i, řekněme, s firmou Tesla nebo se společností Tesla. No, pojďme dál. Máme tady vlastně ukázku toho, co naše technologie umí. Ukázku toho, že naše technologie umí přepravovat náklady, umí transportovat náklady v podobě transportního pásu, tady vidíte, umí přepravovat jak vysokorychlostně cestující, tak s unibusem do 150 km, městskou dopravou. To všechno je hotové, z větší části certifikované a já se s váma tímto bych chtěl rozloučit. Moc děkuji všem, že jste i přes posunutý čas, přes zimní čas, že jste vydrželi obrazovek. Děkuji všem. Ano, Jaroslava píše, že má hybridní auto. Hezký citát. Ano, ano. Děkuji všem i za vaše připomínky. Krásný zbytek večera. Krásné sny. A uvidíme se. Uslyšíme se za týden v uvozovkách, protože máme Velikonoce, takže nejpozději za 14 dní se uslyšíme, ale i uvidíme z vaší strany. A těším se, až po pandemii se uvidíme na nejbližší konferenci a nejbližších prezentacích, veřejných prezentacích. Takže ještě jednou krásný večer, krásné sny. Nashledanou.